s ním bude Vojta Musil a Kamil Káninský. Jo, takže poprosím, postupně se už připravujte. Začneme hned tady juniorama, takže Marian bude jako první. Tak, jo, si svyknout tričko, navážit. Jo, připravujte se podle té startovky, prosím, jo? Připraví se Lucký, Zdeněk a Roman Lehovec. Takže Marian Faber, váha 63 kg, divize K1, 62,5. A odpůlem něco. Ještě počkáme, ještě. Tak, připraví se, nebo bude Maxim Kupecký. 61,6. Váženo. Tak, teď se pojďte proti sobě. Já na fotku. Pánové, jediný váš zápas je v přilbách, jo? Mějte přilby zítra sebou. Dva, do 18 let musí přilba. Jo? Tak, Zdeněk Lucký. Tady je to podváha, ale Jasně. Potíhat. 104,9. s 99,3. oblečením autama. Tak pánové k sobě. Tak, Václav Lokaj a připraví se Jan Štětka. Takže přesně v toleranci. Okay. 69,4. Patrik Kovář a na řadu bude potom Daniel Dohnal. Váha 75. 75 rovných. Profesionálně. Daniel. - 73,8. Proti sobě, to můžete na diváky. Tam chodí, tam. Tak, jdi. Tak, další. Raul Gil a Petr Okover. - 67,5. Přesně. Petr? Tak, připraví se Petr Plugoš a Tom Hartko. 65,8. Ještě, tak. Petr Plugoš, ještě počkej, jo, ještě nemáš tady soupeře, tak bude Martin Lubojacký a Matěj Vavřina. Tak máme proti sobě.
Díky, pánové. Tak další na řadu bude partie Martin Lubojacký. 86,4. Jo. Já jsem se překoupil pořádně. Tady je to kešlejt, jo. Jo. Taky? To nebylo, jo? Tak, tady jenom k tomuhle zápasu, že na poslední chvíli nám odpadl soupeř, takže děkujeme Matějovi, že to vzal taky na poslední chvíli. Takže doufám, že si to teda užijete a dáte si hezký zápas. Tak se mi pánové. Tak, divákům. Trošku víc sebe, prosím. Tak, díky. Tak, Jan Martinec a proti sobě Petr Ružička. Pánové jdou v disciplíně box. Aha, 8,4. 83,7. Sesá 2,9. Tak, divákům. Tak, další na řadu v disciplíně K1 je Jon Moradu a připraví se Roman Leontovič. Aha, 7,9. Pro přes. Roman? O kilo, uděláme tréninkama. 81, takže to nenapíšeme to do 7,9 a napíšeme to do 8,1, jo? Protiváha 8,1. Proč píšete 7,9, když můžete 8,1? To možná, že to mělo tak. Tak, tak, díky. Tak, jediný ženský zápas se představí Alexandra Sene-Hrušková a Katrinová Dominika. Takže holky, kde vás máme tady. A holky jdou do váhy 52,5. Disciplíně K1. Padesát pět přesně. Přesně. Padesát jedna z jejich 3. Tak, a Dima Lastovecký a Maxim Redl. Takže Dima, pojď první. Který?
69,9. Maxi vedo. 69,9. Dobré, přesně. Tak, co je kluci? Tak, díky kluci. Tak, titul. Tak, titulový zápas se postará Slávek Kučera a Rostislav Vlček, takže kluci připravte se. Slávku pojď jako první. Červený rok, jo, bude zítra. 59,3 splněno. Stěž. 59,6 splněno. Pás dolů. Fotku na Kopra. Pojďte trošku blíž, jak se to všichni vidět. Veš. Tam je všechno jasný na zápas, jo? Pravidla, všechno jasný. Hodně štěstí. Tak a Vojta Musil a Kamil Káněnský jako poslední zápas. Tak Vojta pojď jako první. Váha 70 kg. 70 rovných. Kamil. 70 rovných. Ty vole, ta jsem asi. Tak děkuju vám a vidíme se zítra. Dejte si občerstvení, pouštěte se a zítra v 5 hodin závodníci. Jinak brány pro diváky se otevřou od 6:30, jo, plus minus, takže 6. hodina plus minus doražte a pořádně panděte.